přišla za ní kouzelná návštěva. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ ty? Wendy, Moira, Angela, Darlingová. Petr, pan. Pojďte se mnou. Do země, nezemě. Čeká je svět plný magie a zlomyslných pirátů. Je zpátky. Prohledejte džungli. Najděte ty děti. Petře, co doopravdy cítíš? Zapomněli jsme na rodiče. Musíme se vrátit. Petr Pán, už dnes večer ve 20 hodin na Nova Cinema.